Útoky na děti jsou vždycky hrozné a mně se o nich dost těžko mluví. Navíc, když útočníkem je blízký příbuzný té oběti, je to ještě horší. Dnes si bohužel budeme o jednom takovém povídat. Jmenuje se Vladimír Bayer a v roce 2001 trýznivým způsobem zabil svoji teprve 7letou neteř. A ten důvod je úplně jak z jiného světa. Důvod, proč tohle to všechno udělal, byla msta své přítelkyni, která ho nedávno předtím opustila. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes teda, jak jsem říkala, budeme se bavit o někom, kdo nemá absolutně žádné zábrany a evidentně nechápe, jak fungují vztahy. Protože abyste se rozhodli vydírat svoji přítelkyni, aby se k vám vrátila tím, že unesete svoji vlastní neteř a pohrozíte, že ji zabijete a navíc ji teda doopravdy zabijete, to je... Nevím, co si prostě pan Bayer myslel. Ale začneme jako vždycky pěkně od začátku. Vladimír Bayer se narodil v roce 1976 s největší pravděpodobností v Moravském Berouně. Nebyla jsem schopná zjistit přímo detaily, ale vzhledem k tomu, že celý potom ten jeho pozdější život se právě odehrával v Moravském Berouně a v jeho okolí, tak předpokládám, že i to místo narození bylo stejné. Už od mládí byl tak trošku outsider, škola mu moc nešla nebo ho minimálně nebavila. Vychodil zvláštní školu, dnes už se tomu tak nesmí říkat, ale zvláštní školu. A když nastoupil k vyučení, tak vyuční list ani nedokončil. Celý život víceméně nepracoval, potuloval se a živila ho jeho maminka a popřípadě teda později stát. Na cestu kriminálníka nastoupil poměrně brzy a to byly takové různé loupeže, krádeže spolu se svou partou kamarádů, kteří byli přibližně stejného věku. Vše vyvrcholilo bohužel v roce 1993, kdy bylo Bayerovi 17 let, kdy spolu s dalšími dvěma kumpány tak napadli, okradli, ale hlavně k smrti ukopali nebohého důchodce. Za tento čin samozřejmě byli všichni trestně odpovědní a byli také odsouzeni. Bayer jako mladiství byl odsouzen k 7letému trestu odnětí svobody, nastoupil vězení a po 5 letech byl propuštěn na svobodu. Asi vás nepřekvapí, že se v jeho chování nic nezměnilo po propuštění z vězení. Vrátil se zpátky ke svému línému způsobu života, kdy se nechával právě vyživovat maminkou a státními podporami. Do zaměstnání nechodil a jeho život nevypadal o nic lépe než předtím, než nastoupil k vězení. Postupem času si našel přítelkyni, nicméně jejich vztah i podle jeho vlastního vyjádření nebyl úplně idylický. Přiznal se k tomu, že jí občas bil a také jí vyhrožoval, takže asi nikoho nepřekvapí. Na podzim v roce 2000 toho asi už měla konečně dost a rozhodla se ho opustit. V té době už s Bayerem měla dítě a opustila ho kvůli jinému muži, no přestěhovala se k jinému muži, což Bayerovi velmi otřáslo životem a jeho světem a nedokázal se smířit s touhletou myšlenkou. Aby toho nebylo dost, tak Bayer se v té době léčil z leukémie. Předpokládám, že kombinace jeho výchovy, toho, jak se choval ke své přítelkyni i během toho vztahu, toho spouštěče, že se jeho přítelkyně rozhodla ho opustit kvůli jinému muži. A věřím tomu, že v tom určitě hrála i roli taková ta beznaděj, když vám doktoři oznámí, že máte takovouhle velmi seriózní nemoc, ze které se nikdy nemusíte dostat. Tyhle ty všechny faktory předpokládám vedly k tomu, co Bayer 16. ledna v roce 2001 udělal. Tím samozřejmě nijak neomlouvám jeho činy, které jsou naprosto mimo tento svět. Ale sama jsem chtěla trošičku pochopit nebo nahlédnout do toho motivu, co ho k tomu mohlo vést. 16. ledna v roce 2001 byla policií v Moravském Berouně oznámena pohřešovaná žákyně první třídy, 7letá Monika. Oznámení bylo podáno její matkou a bylo vysvětleno, že tedy Monika ráno se nachystala jako vždy do školy, odešla do školy, ale do té školy jako budovy nikdy nevstoupila. Bylo po vyslechnutí svědků, respektive ostatních žáků, kteří se pohybovali kolem školy, byla zajištěna informace, že Monika jakoby došla ke škole, bavila se chvilku před školou s kamarády. Několik svědků vypovědělo, že byla viděna v přítomnosti takového neúplně starého, vysokého, hubeného muže. Veřejnost byla s tímto případem pohřešované dívky velmi rychle
obeznámená, aby mohla pomoci jí hledat a samozřejmě rozběhlo se pátrání po holčičce. Rodina samozřejmě pátrala také a pomáhal po holčičce pátrat i její strýc, Vladimír Bayer. Jeho sestra, která byla právě matkou této holčičky, tak ho požádala, aby jim pomohl a on samozřejmě neodmítnul. Mezitím policie začala svoje vyšetřování, probíhalo právě pátrání po holčičce a výslechem právě těch svědků, tak se dostali na jméno Vladimír Bayer. Toho našli asi o 2 hodiny později, po tom nahlášení zmizení holčičky, v hospodě, kde seděl a prostě popíjel. Když se s ním začala policie bavit, sám začal vyprávět o svém životě a co se všechno kolem něho děje. Právě začal vyprávět o tom, že ho nedávno opustila jeho přítelkyně s dítětem. Potvrdil, že ví, že se Monika pohřešuje, že je její strýc a že jeho sestra ho požádala, aby pomáhal, že pomáhal při tom pátrání. Také policii navrhl, že pokud se jim nezdá a myslí si, jako, že by mohl být podezřelý, takže klidně je vezme k němu do bytu, aby se podívali, že tam ta holčička prostě není. Policie vzhledem k tomu, že věděla, jakou má minulost Vladimír a také protože vyslechla mezi tím ty žákyně nebo žáky a žákyně z té základní školy, kteří popsali nějakého mladého muže, byť ho tedy neznali jménem, tak souhlasili s tou prohlídkou a šli se k němu do bytu podívat. V té době nebylo to podezření dostatečně velké na to, aby policie dělala opravdu takovou tu vzebrůvnou domovní prohlídku, takže se zaměřili opravdu na to, zdali ta holčička v tom bytě je nebo není. Takže když se do toho bytu podívali, prošli ho a zjistili, že tam ta holčička není a nebylo vidět v tom bytě, že by nějak jakoby na první pohled tam ta holka vůbec někdy byla, tak se tedy rozloučili s Vladimírem Bayerem a pokračovali ve vyšetřování dál. Během těch rozhovorů s žáky kolem školy policie zjistila tedy nejenom přibližný popis muže, který odpovídal celkem popisu Bayera, také pár žáků vypovědělo, že Bayer je sám oslovil a požádal je, aby Moniku omluvili ve škole. Když policie těm žačkám předložila několik různých fotografií, mezi tím byla i fotografie Bayera, tak ty žákyně i hned Bayera dokázali identifikovat, takže policie už nyní měla mnohem větší stopy. Navíc další důkaz, který spojil Bayera s tímto únosem a urychlil to celé jednání policie a vyšetřování, byla babička unesené holčičky, která přinesla na policii dopis, který nalezla na klice svého domu. Ten byl napsaný evidentně rukou 7letého dítěte a bylo v něm něco ve smyslu, že byla unesena svým strýcem a strýc chce, aby se k němu vrátila jeho přítelkyně a pokud se k němu přítelkyně nevrátí, takže té holčičce ublíží. Bylo vidět, že ty obraty, které tam byly napsané, že to někdo diktoval tomu dítěti, že to nevymyslela si ta holčička sama, ale bylo poznat z toho písma, že to opravdu psala ona. Takže si prostě představte, že opravdu chudáček, malá 7letá holka sedí někde, píše dopis, který jí diktuje její strýc a píše tam tak takovéhle hrozné věci, jak se asi musela chudinka cítit. V obálce toho dopisu byly také přiloženy 2 sponky do vlasů, které byly potvrzeny jako sponky Moniky. Vyšetřování tedy pokročilo a policie zatlačila na Vladimíra Bayera, už ho mohla zadržet jako potenciálního pachatele. Ten se asi 17 hodin tvrdošíně snažil zapírat jakoukoliv účast na zmizení holčičky, a to i přesto, že v jeho kapse našli dopis nebo papírek, na kterém bylo napsáno: dávám vám poslední 3 dny a pak funus s pozdravem váš popravčí. A když bylo vyvráceno veškeré alibi, které zkoušel na policii, tak se sám doznal. Otázka stále zněla, kde je holčička, protože ačkoliv máme pachatele, který se přiznal, že něco té holčičce udělal, nevíme, kde ta holčička jako taková je. Tedy proběhla 2. domovní prohlídka. Vladimír Bayer sám policii předal klíče k kůlně, která stála za domem, ve kterém bydlel. Přístup k těm klíčím měl jenom on sám. A policie, když klíče použila, otevřela tu kůlnu. V kůlně, mimo různého nepořádku, našla starou lednici a v té staré lednici bohužel již mrtvé tělo 7leté holčičky. Již na první pohled bylo vidět, že holčička zemřela poměrně trýznivým způsobem. Měla kolem krku omotanou šňůru, v puse měla nacpaný roubík a ten ještě měla omotaný páskou. Její tělo bylo zabaleno do pytlu a spolu s jejím tělem v lednici našli také tělo mrtvého psa. Při
druhé domovní prohlídce okolí a toho domu jako takového se našlo ještě několik dalších usvědčujících stop a důkazů, ať to byly otisky prstů na skleničce, které patřily holčičce, takže potvrzovaly, že na tom místě byla, také vyhozený obal od sušenek, který Bayer použil pro nalákání Moniky do jeho bytu, její zimní boty, které tam byly, a také na dvoře nebo na zahradě u té kůlny nespálené zbytky jejího oblečení a školních potřeb. Také mikrostopy na odivu Bayera a na těle dívky prozrazovaly kriminalistům, že s tělem Bayer po smrti manipuloval, tedy že ji uložil do té lednice. Po doznání Bayer přiznal, jak celý tento plán vymyslel a také zrealizoval. Jak jsem už uvedla, jeho hlavní motivací byl fakt, že prostě se nemohlo smířit s tím, že jeho přítelkyně ho opustila pro jiného muže. Nenapadl ho žádný jiný způsob, jak jí přemluvit či přesvědčit, aby se k němu vrátila, než že ji začne vydírat právě přes nezletilou příbuznou. Vybral si tedy den, kdy měla Monika jít do školy, počkal si na ní před školou a právě díky těm sušenkám, jejíž obal se našel u něho v bytě, ji nalákal, aby s ním šla k němu domů místo do školy. Domluvil se s těmi jejími spolužečkami, aby ji omluvili ve škole a vydali se spolu k němu do bytu. Tam chvíli seděli, malá jedla ty sušenky, po případě se napila něčeho a poté jí Bayer donutil, aby napsala ten dopis, takže jí nadiktoval, co má napsat, aby ho mohl potom následně zavěsit na tu kliku babičky. A podle jeho vyjádření už během sepisování toho dopisu to v něm začalo tak strašně vřít, tam stát a agresivita, že se v tu chvíli už během toho sepisování dopisu rozhodl, že tu holčičku rovnou na místě zabije. Takže ji ani nedal nikomu malinkou šanci ji prostě zachránit. Jakmile ta holčička vstoupila k němu do bytu, tak bohužel její osud byl spečetěn. Nejdřív ji tedy do úst a hluboko až do krku vrazil kapesník, převázal páskou, aby držel, a tím se ji snažil zadusit. Navíc ji kaničkou, kterou si vyndal ze svých vlastních bot, tak ovázal kolem krku a to ji uškrtil. Tělo svlékl, uložil do pytle a právě vložil do té staré lednice, která byla v kůlně. O tom psovi jsem se moc nedozvěděla, nevím přesně, odkud se vzal a proč tam byl. Je možné, že ten pes už tam ležel nějakou dobu v té lednici ještě předtím, než došlo k zavraždění té holčičky. Samotnou mi to trošičku zajímalo, jestli s tím má něco společného nebo ne, vypadá, že asi ne. Poté tedy to oblečení a školní potřeby se pokusil spálit na tom dvoře nebo na té zahradě za domem a pak mu zavolala jeho sestra s tím, že jestli by jim nepomohl hledat tu holčičku, že je pohřešovaná, a on opravdu chladnokrevně šel a šel jim pomoct. Když bylo Bayerovi za přítomnosti jeho obhájce předneseno všechny ty důkazy a to oficiální obvinění z vraždy malé holčičky, úplně otočil a začal zapírat. Tvrdil, že s tím nemá nic společného a tvrdil, že jeho doznání bylo vynucené, že ho prý policisté bílí. Také policistům předložil dopis, který byl údajně napsaný jeho bratrem, kde se doznává k vraždě. Zkoušel prostě různé možné lidi do toho namočit, kteří buď tedy vůbec na tom místě se nemohli pohybovat, anebo dokonce ani neexistovali. Jednu chvíli dokonce tvrdil, že v tom má prsty ruská či jugoslávská mafie. Nicméně kriminalistické expertízy, všechny důkazy a výsledky vyšetřování policistů byly předloženy k soudu. Mimochodem, během toho soudu dokonce i samotná soudkyně obdržela výhružný dopis, který vyhrožoval smrtí, pokud dojde k odsouzení Bayera. Dokonce Bayer napsal dopis rukou své matky prezidentu nebo do prezidentské kanceláře, ve kterém jeho matka žádala o milost pro svého syna. Soudní psychiatři, psychologové, když dělali posudek na Vladimíra Bayera, shodli se, že jeho IQ je lehce podprůměrné, nikdy netrpěl žádnou duševní chorobou a tudíž ani žádná duševní choroba nebyla přítomná v době toho útoku, že by mohla nějakým způsobem ovlivnit jeho chování a mohla by být použita při soudu. Stejně tak nebyla zjištěna ani žádná sexuální deviace. Byl zjištěn abnormální vývoj jeho psychiky a jeho osobnosti. Bylo to zapříčiněno nezvládnutou výchovou, životem v takovém nižším sociálním prostředí, jeho nedostatečnou motivací k životu a nízkou sociální a mravní úrovní. Bayerovi chybí empatie. Je lhostejný k pocitu jiných lidí,
což celkem odpovídá tomu, co udělal. Velmi výrazný byl zjištěn rys agresivity, takže vyhrocená situace v jeho případě vede dosti často k agresivitě. Opět potvrzuje to, co provedl. Znalci také nevylučují možnost, že jeden z motivů mohl být pocit beznaděje. Bayer tedy trpěl leukémií, mohl mít opravdu pocit, že už neví kam dál, opustila ho přítelkyně, nedokázal si s tím poradit, nevěděl, jak jí má prostě vrátit zpátky, aniž by udělal něco tak odporného a tak strašného. Na druhou stranu ale byl shledán plně zodpovědným za to jednání, moc dobře si uvědomoval následky svého činu, takže zase nemohlo to být použito jakoby v jeho prospěch během toho soudního líčení. Navíc se znalci v závěru shodli na tom, že resocializace je v jeho případě naprosto nulová. Vladimír Bayer se soudní jednání snažil všemožně protahovat. Ať už to bylo přitahováním dalších svědků, kteří ať už s tím neměli vůbec nic společného, nebo dokonce, jak jsem zmiňovala, ani třeba neexistovali. Začal si stěžovat na svůj zdravotní stav, byl pod kontrolou doktorů. Doktoři potvrdili, že se může těchto soudních jednání zúčastňovat v sedě, že s tím problém není. Bayer si začal stěžovat na svého obhájce. Několikrát se jeho obhájce měnil, protože tvrdil, že mu nedůvěřuje, že ho neposlouchá a že je proti němu spiknutý, což taky prodlužovalo celý ten soudní proces. Také docházelo k konfliktům mezi ním a rodinou, různými příbuznými. On se je snažil vydírat, aby prostě ho dostali z té vazby, aby ho vykoupili a tak podobně. Také jsem říkala, že posílal dopisy soudkyni, posílal dopis do prezidentské kanceláře, kde se vydával za svou matku. Mimochodem samotná matka Bayera ho označila za bestii. Brečela a křičela na něj během toho soudu. Rozhodně se nestavěla k němu stylem, že by ho nějakým způsobem chtěla zachraňovat před prezidentem. Rozsudek padl 19. října v roce 2001 u krajského soudu v Ostravě, kde byl Vladimír Bayer odsouzen jako nebezpečný recidivista k doživotnímu trestu odnětí svobody. Vrchní soud v Olomouci poté v roce 2002 tento rozsudek potvrdil a Vladimír Bayer opravdu stále dožívá ve věznici a záleží na tom, jak to dopadne s jeho nevylečitelnou nemocí. Podle toho bude jeho doživotní trest buď dlouhý, anebo krátký. Momentálně trest vykonává ve věznici ve Valdicích. A tohle byl celý pochmurný příběh Vladimíra Bayera a naprosto zbytečné vraždy 7leté holčičky, která absolutně neměla nic společného s tím, že Bayera opustila jeho přítelkyně. Bohužel těchto případů je poměrně dost. Není to žádná výjimka. Dost často lidé, kteří na tom nejsou úplně 100%, tak mají pocit, že není jiného východiska než takovýhle šílený čin. Moc se mi líbí definice vraždy, kterou jsem slyšela na jednom webináři, kdy bylo řečeno, že vražda, jakákoliv vražda, je vlastně nezvládnuté řešení problému. Máte problém a rozhodnete se ho vyřešit tak, jak by se prostě vyřešit neměl. Tohle je přesně krásný příklad toho. Bayer měl problém, nemohl se prostě s tím smířit, že ho přítelkyně opouští, místo toho, aby vyhledal třeba pomoc psychologa nebo přátelé, snažil se s tím vyrovnat jako každý normální člověk, rozhodl se vydírat jí k tomu, aby se vrátila k němu zpět. Upřímně nevím, co si myslel, i kdyby mu to nakrásně vyšlo, tak přece s ním ta ženská zůstane z pocitu viny a on jí bude držet v tom vztahu násilím, to přece není žádný vztah. Nevím, prostě je vidět, že nemyslel úplně, nedomyslel to úplně až do konce. Takže tohle bylo všechno, co jsem měla pro dnešní kauzu pro vás dnes připraveno. Já jsem původně chtěla mluvit o jednom z nejznámějších sériových vrahů na Slovensku, o Ondreji Rigovi, ale říkala jsem si, že když jsem předtím mluvila o Štefanovi Svitkovi, tak to uděláme trošičku zajímavější a přesuneme se zase k nám. Takže vy aspoň víte, na co se můžete těšit příště. Bude to zase něco. To vám můžu slíbit, pokud náhodou nevíte, kdo Ondrej Rigo je, což pochybuji. Já vám moc děkuji za dnešní zhlédnutí, že jste strávili svůj čas se mnou. Budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, pokud ještě nejste, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Budu se na vás těšit u další kauzy, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!